Děti z Českotřebovského trávníka a okolí se mohou těšit na nové hřiště. Veřejnosti byl představen záměr úpravy území v srdci dotčeného sídliště. Městská knihovna Česká Třebová hostila setkání zástupců radnice, projektanta a veřejnosti. Zmínění se sešli proto, aby projednali podobu zamýšlené revitalizace sídliště Trávník. O podrobnostech pohovořil projektant Vojtěch Kmošek. Dojde i k dosázení nové zeleně, úpravy trávníků, budou tam opraveny stávající chodníky. Dominantou prostoru v sousedství evangelického kostela by mělo být dětské hřiště. To bude disponovat herními prvky, například houpačkami či skluzavkou. Na jeho ploše i v okolí budou lavičky a další mobiliář. Nepočítá se s posilovacími stroji, ale nabídka atrakcí by i tak mohla být zajímavá. Takový lanový kužel na lezení, je tam lanovka 20-metrová pro děti, a dvě herní sestavy, jedna je pro ty menší děti, jsou to různě prolízačky s nějakým mostkem. K provedení herních prvků měly maminky nejvíce připomínek. Upozorňovali na to, aby se nezapomínalo na nejmenší děti a sestavy byly přizpůsobeny i jim. Přislíbeno bylo také zapracování dalších návrhů ze strany veřejnosti. Tak zejména si myslím, že je dobré, když to hřiště je celé oplocené, je to jednak praktické z hlediska hlídání dětí, když si tam hrají na těch herních prvcích. Jednak si myslím, že je to praktické z hlediska pejskařů a dalších osob, které by třeba na to hřiště úplně chodit neměly. To je z logiky věci a že je to z toho ten postřeh z toho praktického života a tyhle detaily se dopracují, budou součástí projektu. Náklady na vybudování hřiště by se měly pohybovat okolo 4 milionů a 650 tisíc. 50% uznatelných nákladů má pokrýt dotace. Podáváme žádost, počítáme, že 3 měsíce bude probíhat ta administrace té žádosti. Přes zimu, leden, únor by se mohlo udělat výběrové řízení na dodavatele stavby. A realizace projektu je naplánována v několika etapách. Pokud se nevyskytnou žádné komplikace, dětské hřiště by se mohlo začít stavět na jaře příštího roku. Následně má dojít k opravě chodníků a úpravě zeleně.